tak jedu s manželkou a s dcerou na dovolenou na 9 dní, tak určitě bych chtěl se spočnout a zregenerovat, ale samozřejmě, že přes celé 2 týdny nebudu jenom ležet u moře a dívat se na slunko, takže něco dělat budu, něco sportovat, protože jsem takový trošku hyperaktivní kluk a jak manželka říká, týden v pohodě, to je u mě těžké a trapné. Takže určitě něco dělat budu. Když už ho máme, tak se to snažíme vyplnit trošku i s malou, že ji vezmeme na nějaký výlet, protože jinak děláme strašně hodně práce ještě na zahradě a teďka právě dokončujeme skalku a kolem chodničku nějaké úpravy. A takže celé to volno bude hodně pracovní, chci toho stihnout se nejvíc, když už to volno je, ale taky nechci, aby malá jenom seděla na zadku a koukala, co tam děláme, pomáhala nám zametat, takže a jí se chci hodně věnovat rodině, protože v té sezóně potom ten prostor taky moc není, takže tady tyhle věci nějak skloubit, práci na zahradě a rodinu. Chci to udělat sám, protože pak mám si myslím k tomu mnohem větší cit, než kdybych vyhodil třeba 200 tisíc za zahradu a ti by to udělali během týdne, zahrada hotová a já bych ani nevěděl, co tam je zasazené a co je jak udělané, takže spíš jsme si to našli na internetu, jak to udělat a teďka jsme to začali tvořit, nakoupili jsme nějaké šutry a prostě budeme postupně všechno dělat a já si myslím, že i v rámci tréninku je to super, protože jako kopat tu hlínu, odvážet hlínu a s těma šutrama se tam tahat, jako není to legrace. V plánu bylo upřímně jet na dovolenou a akorát, jak jsem už řekl, máme malou dceru, je teďka bude mít rok a tak nějak jsme zvažovali, jestli to bude dovolená, nebo spíš nebude dovolená s ní, jako každý asi kdo zná, když měl malé dítě. A nakonec jsme se rozhodli, že ano, ale nakonec to dopadlo, takže my jsme potřebovali samozřejmě pas pro ní, teď je to nějak novinka, mysleli jsme, že ji můžeme jenom zapsat. Na to se nepovedlo, takže pas musíme řešit, no nicméně jsme zjistili, že potřebujeme rodný list, který jsme zaplnili ve Zlíně. Takže tím pádem se to pro nás vyřešilo a budeme zřejmě doma nebo budeme někde po Česku jezdit, takže žádné zahraničí mě asi nečeká, tak uvidíme. Něco vymyslíme tady. No, vzhledem k tomu, že ta letní příprava je asi jedna z nejtěžších, co jsme kdy měli, tak by se hodilo odpočívat, ale tím, že bych třeba 2 týdny nic nedělal, tak zahodím celou letní a takže budu trénovat s tátou, protože ten trénuje brankáře v Českých Budějovicích, takže budeme mít brankářský tréninky zaměřený na koordinaci pohybu, výbušnost, dynamiku a na to se těším, takže oprášíme zase nějakou spolupráci s taťkou. A samozřejmě se budu víc věnovat rodině, protože jak trénujeme teď dvoufázově, tak si jej moc nevěnuju a domů chodím, když Adam spí, takže to bych rád, aby se nějak změnilo a víc jsem se zapojoval domů. Vysněná dovolená, moře, hory nebo něco jiného? Tady se to u nás trošku doma tříská, protože je na moře a já hory. Takže nejlepší někde Itálie na dojezd, jak k moři, tak na hory. A hory spíš lyže, než vysokohorská turistika.